Dovolte mi, abych vás zde přivítala jménem organizace pořadatele Mozaiky Platform Dialog. A jedná se o první setkání z nového cyklu, který se nazývá Dialog Talks. Tato debata dnes se věnuje problematice terorismu ve spojení s náboženstvím. Detailněji se zde budeme zabývat případem Islámského státu. Na začátku diskuze vystoupí pan Husin Ozarenčík, který krátce představí organizaci Mozaiky Platform Dialog. Na samotné příspěvky budeme mít přibližně hodinku. Poté až na konci bude ponechán prostor na vaše dotazy. A jak jste mohli vidět, na konci máme přichystané malé pohoštění. Takže já už přivítám pana Husina Ozarenčíka a přenechám mu tímto slovo. Dobrý večer. Vítám vás jménem Mozaiky Platform Dialog. Milí hosté, my každý den se ze sdělovacích prostředků dozvídáme, jakého pokroku dosáhli lidé, jak pokročila je lidská technologie a civilizace. Dozvídáme se ale také, že se na druhém konci světa někdy, ale dokonce přímo vedle nás, lidé uchylují také k násilí, jaké známe ze středověku. Navíc se, aby zakryli svoji zvracenosti, skrývají se za jméno toho, co je pro mnohé posvatné a nedotknutelné za náboženství. Tato situace trvá už dlouhé roky, přesto svět vynakla... Ježíš, to už teď nevím, co mám dělat. Tato situace trvá už dlouhé roky, přesto svět vynakládá stále jen malou energie na to tyto patologické jevy odhalovat a předcházet jim. Ti, kteří se k hodnotám v jejich jménu jsou tato zvěrstva údajně páchaná, upřímně hlásí, jsou postaveni do pozice, v níž musí své hodnoty v tomto světle obhajovat. Někteří z nich ale volí raději rezignaci a obvinování jiných. Společnosti, ve kterých žijeme, navíc kvůli politickému populismu, obvykle jen přivírají oči nad generalizacemi a předsudky z nich vyrůstá další nepřátelství vůči cizincům, xenofobie nebo islamofobie. Podle mého názoru nemají ale ti, kteří si váží místa, kde žijí, kteří si váží ostatních a myslí na budoucnost svých dětí, jinou možnost, než se naučit žít společně a společně se postavit proti nenávisti. S touto myšlenkou jsme v roce 2005 ještě jako studenti, obdivující tureckého spisovatele a aktivistu Fethullaha Gülena, založili občanské sdružení Mozaiky. Chtěli jsme vytvořit platformu, v jejímž rámci v možné vést dialog a hledat společné řešení. Dnes se součástí této platformy stávají Dialog Talks. Na nich se tu dnes poprvé scházíme. Než přenechám prostor našim panelistům, chci vás už teď pozvat na další pokračování Dialog Talks, které se bude týkat dalšího velice aktuálního tématu vztahu svobody projevu a úcty k posvatnému. Děkuji a přeji vám podnětný večer. A já tímto uvedu prvního panelistu, kterým je pan docent Hošek, s tématem náboženství a terorismus. Pan docent Hošek je vedoucím katedry religionistiky na Evangelické fakultě Univerzity Karlovy a kazatelem církve bratrské. Zabývá se vztahem teologie a kultury, odborně se věnuje vztahu teologie a vědy o náboženství a také předpokladům a možnostem mezináboženského dialogu a mezináboženské spolupráce. Dobrý večer, dámy a pánové, vážení přátelé. Já chci poděkovat pořadatelům dnešního večera za pozvání sem.
mezi vás a svému zadání jsem porozuměl tak, že dříve, než se dostaneme k těm konkrétnějším, specifičtějším souřadnicím rozpravy nad jedním konkrétním typem nábožensky motivovaného násilí či terorismu, tak by snad stálo za to v rámci jakéhosi úvodního přiblížení povědět několik slov obecněji o genezi nábožensky motivovaného násilí, o tom, proč, jak se zdá, v posledních několika desítkách let na celém světě a také napříč náboženskými tradicemi dochází k nárůstu násilných činů, které jsou více nebo méně přesvědčivě odůvodňovány nábožensky. Tohle bádání je samozřejmě teprve mladé, protože nejde mluvit o nějakých celých generacích nebo desetiletích bádání na tomto poli, protože jsou to události celkem aktuální a nebo nedávné minulosti. Nicméně v tomhle bádání je velmi zajímavé a americký religionista Mark Irgensmeyer se jaksi jako jeden z prvních zhostil toho velmi jaksi zajímavého, jakkoliv vlastně dobrodružného podniku, pokusit se, nakolik je to možné, promluvit s těmi, kdo buď proto, že jsou jaksi ve stavu odnětí svobody a odpikávající trest za ten nebo onen spáchaný nebo plánovaný nábožensky motivovaný násilný čin, pokusit se jim teda jaksi naslouchat a porozumět tomu, co teda přesně oni chápou jako jaksi náboženské důvody, které je vedly k tomu, co plánovali nebo uskutečnili. A Mark Irgensmeyer, autor knihy, která vyšla nedávno i v českém jazyce, jmenuje se tedy provokativně Teror v mysli boží s podtitulem Globální vzestup náboženského násilí. Skutečně s mnoha desítkami lidí, kteří jaksi se dopustili nebo plánovali ten nebo onen nábožensky odůvodňovaný teroristický čin, vedl hloubkové rozhovory, vedle toho teda se věnoval samozřejmě maximálně, jak jenom šlo, podrobnému faktografickému zdokumentování těch jednotlivých případů posledních několika desítek let a pokusil se vypracovat jakousi anatomii nábožensky motivované motivace k násilným činům. To znamená nahlédnout ji jakoby z boku a ne z hlediska specifické té či oné náboženské tradice nebo té či oné svaté knihy, ale protože mluvil s křesťany, židy, muslimy, hinduisty, buddhisty a sikhy a s těmi z nich, kdo se dopustili v posledních desetiletích takového nebo onakého nábožensky motivovaného násilí, tak mu nešlo primárně o analýzu těch jednotlivých svatých knih a jejich rozdílů a tak dále, ale o to, zda je možné nahlédnout jakési společné znaky, které by snad pomohly porozumět tomu, jak si té genezi nábožensky motivovaného násilí, jehož svědky jsme v poslední době, respektive v zestupu tady toho žel teda velmi tragického dění současného světa. No a to, co celkem potvrdilo některé starší studie a to, co bylo dále rozvinuto v těch letech nedávno minulých, která uplynula od vydání téhle knihy, se zdá být zřejmé, že nám poměrně dost pomůže k porozumění toho, co je vlastně náboženský terorismus, zaposlouchat se do toho slova terorismus, tedy do toho jeho latinského základu, slovesa terere, které znamená přimět k třesení, roztřást někoho. To jest udělat něco, na základě čeho všichni, kdo jsou toho svědky, začnou mít strach. Tedle na publikum orientovaný motiv, to znamená tahle snaha vyvolat rozechvělá kolena u všech, kdo se o tom či onom teroristickém činu dozvědí, to se Irgensmeyerovi a dalším badatelům na tomto poli zdálo až překvapivě důležitější
než dosažení toho či onoho strategického cíle. Nejeden z těch teroristických činů vlastně ve skutečnosti znamenal strategickou ztrátu pro ty aktéry. Pokud by se chtěli jaksi domoci toho či onoho politického nebo společenského výsledku, tak vlastně té své kauze uškodili tím, co udělali, jo? Protože vyvolali samozřejmě protireakci a pohoršení a tak dále. Ale to, co bylo zcela zřejmé a takřka všudy přítomné, byla ta na publikum, spíše než na konkrétní oběti, kteří, což jsou velmi často naprosto náhodní kolem jdoucí, že zdaleka ne vždycky se jedná o zacílené oběti, to znamená, daleko spíš než bezprostřední oběti toho násilí se jednalo tedy o jakési symbolické prohlášení s daleko širším okruhem publika. Což v době médií, v jaké žijeme, je tedy třeba dvakrát podtrhnout, protože pokud se pachatelé teroristických činů motivovaných nábožensky dokážou včas spojit s představiteli sdělovacích prostředků nebo prostě to zařídit tak, aby byly pokud možno kamery blízko a aby ten záznam byl teda jako nějakým způsobem zdokumentován, no tak každý čin tohoto druhu, pokud je orientován na publikum, no tak může prostřednictvím médií mít teda 7 miliard diváků, že? A tohle je podle Jürgensmayera vlastně na první pohled ne tak nápadná, ale už na druhý a třetí a čtvrtý pohled vlastně velmi důležitá dimenze většiny nábožensky motivovaných teroristických činů, že totiž mají charakter symbolického prohlášení, charakter až teatrálního, řekněme, gesta. Velmi často se tam objevují prvky jaksi veřejného představení nebo symbolicko-rituálního způsobu jednání. Víte, že dneska je jaksi mezi empirickým materiálem k dispozici taky analýza těch projevů na rozloučenou u sebevražedných atentátníků. Prostě lidí, kteří nějakým způsobem sami se pokusili teda sdělit světu to, co chtějí udělat a proč to chtějí udělat a jaká je ta jejich kauza, jaksi kauza v jejíž méně bojují. Ani nezmiňuji ty hrozné, otřesné jaksi záběry a filmy, které obletěly svět v souvislosti s těmi strašnými exekucemi týkajícími se teda působení Islámského státu, o kterém ještě bude řeč. Ale abychom zůstali přece jenom na té obecnější rovině, nemluvíme tady konkrétně o islámu a nemluvíme ani konkrétně teda už vůbec o takzvaném Islámském státu, mluvíme o anatomii nábožensky motivovaného terorismu. Velmi důležitým rozměrem téhle anatomie je právě ona teatrálnost. Tím se nemyslí nějaké pokrytectví, nějaké předstírání. Tím se myslí jaksi pojetí toho teroristického činu jako výjevu kosmické války. Jako výjevu kosmické války mezi silami dobra a zla, tak jak je chápe ten, kdo je sám pachatelem nebo spolupachatelem onoho činu. To jest, to místo, kde k tomu činu dochází, má charakter jeviště, proto velmi často není vůbec náhodné, v jakém čase a v jakém místě k tomu činu dojde. Samozřejmě tam je vždycky ten zřetel, aby to nebylo jaksi odhaleno, tak je potřeba teda taky uvažovat pragmaticky, ale velmi často má jak čas, tak místo symbolický význam. Bývá to, já nevím, v dějinách Spojených států amerických Den vlastenců nebo nějaký významný svátek, který právě tím datem také něco sděluje, kdy k tomu konkrétnímu činu dojde. Stejně tak místo velmi často symbolické sídlo autority nebo jaksi místo, které není tak strategicky důležité z hlediska dosahu toho konkrétního činu, jako že je to jakýsi políček do tváře nějakému obecně vnímanému symbolu té či oné moci, veličiny, proti které je veden onen boj. A tím se dostáváme k myšlence teda jaksi základní, že totiž ta charakteristika teroristického činu, který je motivován nábožensky, jakožto výjevu kosmické války mezi silami dobra a zla, nejenom vysvětluje onu okázalou řeč nebo okázalou a vlastně jaksi dramaticko-rituální povahu
celé řady těch teroristických činů, ale taky vlastně dává těm jednotlivcům, kteří hold tedy jaksi dospěli k tomuhle druhu výkladu světa, že tedy jaksi stojí uprostřed bojiště mezi silami dobra a zla a sami se účastní jako vojáci na té správné straně toho kosmického střetu, který je daleko přesahuje, tak právě tady z toho téměř zobecnitelného společného rysu nábožensky motivovaných teroristických činů vyplývá celá řada dalších charakteristik, které by nás možná nenapadly sami od sebe. Tak například mír nebo příměří, jestliže hovoříme o kosmickém střetu mezi silami dobra a zla, není cílem. Dosažení nějakého kompromisu není cílem. Jestliže jde o boj mezi dobrem a zlem, no tak není, jak si řeč o tom, dobrat se nějakého pragmatického, rozumného, kompromisního řešení, které jaksi konzoliduje, stabilizuje situaci. Že? Což souvisí s tendencí k sakralizaci vlastních sil a teda vlastní strany barikády a dehumanizaci, démonizaci sil protivníka, včetně toho, že pokud je tím tou mocností zla nebo tou obludou chaosu, proti které je třeba napřít veškeré úsilí v tom statečném boji, tedy na život a na smrt mezi dobrem a zlem, no tak potom v jistém slova smyslu je-li tím, jak si řekněme, netvorem taková veličina, jako jsou Spojené státy americké třeba, a ty byly terčem celé řady teroristických útoků taky fundamentalistických amerických křesťanů, jo, v Americe, jo, kteří podnikali všelijaké teroristické činy proti úředním budovám v Americe, tak se potom dá říct, že ve válce kosmických rozměrů nejsou žádní civilisté, že každý občan toho nebo onoho státu, který je identifikován jako říše zla, je tedy vlastně uniformovaný voják. Ne tak úplně doslovně, ale v jistém smyslu je to vlastně jakoby úplné přerámování toho, jak si v těch tradičnějších dobách, jak si lidé představovali boj jako střet uniformovaných armád dvou různých nějakých politických útvarů. Že? Tady najednou prostě se ty kategorie úplně rozmělňují a posouvají. A podle Marka Irgensmayera a badatelů, kteří navazují na tohleto bádání o jaksi anatomii motivace náboženského terorismu, najdeme obrazy smrti a války a střetu vlastně ve všech náboženských tradicích. Najdeme je ve Starém zákoně, v Novém zákoně, v Koránu, v Bhagavad Gítě, která se celá odehrává na bitevním poli. Dokonce jeden z těch potenciálně nejtragičtějších teroristických činů posledních let, v polovině 90. let, se naštěstí nepodařivší, jaksi sarinové útoky v Japonsku, motivované tím vlastně míru milovným buddhismem, o kterém jsme zvyklí obvykle slýchat v souvislosti s tím, že to je pozitivní protipříklad buddhistická tradice jako většinou motivující k velké velkorysosti, snášenlivosti, míru milovnosti a tak dále. Prostě Choko Asahara a ta jeho skupina Om Shinrikyo byla sice samozřejmě pod vlivem jakési pervertované podoby, nicméně buddhistického učení a nakonec teda ty sarinové útoky v tokijském metru, které byly jenom nepatrným kousíčkem toho, co se podařilo realizovat. Pokud by se podařilo realizovat všechno, co plánovali, tak by počet obětí byl rozhodně v řádech statisíců a možná ještě větším. Jo? A tohle je jeden z postřehů, který Irgensmayer opakuje, že totiž ty svaté texty vlastně všechny a snad téměř bez výjimky, jsou využitelné k těm patologickým, k těm destruktivním, k těm nebezpečným typům výkladu kosmického střetu mezi silami dobra a zla. Ovšem zároveň, podotýká Irgensmayer, je tento scénář jaksi velmi působivý pro imaginac, pro představivost nábožensky věřícího člověka, protože má tendenci rámovat, poskytovat jí v podstatě jakýsi celkový rámec, formát, který poskytuje orientaci vědomí vlastní identity a to nemusí být nutně špatné. Protože chápat vlastní život jako smysluplný jaksi boj proti zlu na straně dobra, na tom není špatného, dokonce je to celkem vítaná
smysluplná životní orientace, pokud tedy jako zlo identifikujeme bídu, nemoci, humanitární katastrofy a jako dobro tedy identifikujeme jaksi společné úsilí všech lidí, dobré vůle pomáhat lidem, kteří jsou v nějaké nouzi. Tohle je pojetí lidského údělu jakožto angažovaného úsilí na straně dobra proti zlu, které dobře opisuje život matky Terezy například. Že? To znamená, ten scénář, to pojetí lidského bytí uprostřed tady toho střetu, to není samo o sobě problémem. Problémem je, že to má ty patologické podoby, že to má ty podoby, které teda vedou až teda na hranu prostě násilí proti druhým lidem, kteří jsou tedy identifikováni jako nositelé teda sil zla nebo chaosu, nebo jak to všelijak můžeme opsat. A podle Jürgensmeyera to je velmi, velmi zajímavé a snad podnětné pro nějaké další přemýšlení. Není zřejmě realistické, není zřejmě reálné pokoušet se u nábožensky věřících lidí, ať jsou židé, křesťané, muslimové, buddhisté, hinduisté, ať jsou kýmkoliv, to sebepojetí v rámci tedy toho kosmického střetu mezi dobrem a zlem nějakým způsobem vykořenit, zlikvidovat, vymazat, odebrat, koneckonců čím bychom ho taky asi chtěli nahradit. Ale daleko spíš zřejmě je třeba napřít úsilí, kromě samozřejmě prevence těch kriminálních konkrétních činů, proti tomu nikterak pochopitelně Jürgensmeyer nevystupuje, jo, ale vedle toho hlediska dlouhodobějšího je třeba pokoušet se hledat právě kultivované podoby toho náboženského sebepojetí jako jaksi úsilí na straně dobra proti zlu tak, aby proti špatnému křesťanství, patologickému, násilnému, fundamentalistickému křesťanství byla nabídnuta perspektiva dobrého křesťanství. Proti špatnému islámu dobrý islám, proti špatnému judaismu dobrý judaismus. To znamená, jak si nepředstavovat si, že pro nábožensky věřící lidi bude účinně fungovat alternativa mezi, řekněme, hranatým a problematickým typem náboženské víry a sekulárním humanismem nebo konzumním postmodernismem. To se nezdá, že by mělo reálnou šanci na vítězství v dějinách. To jest spíše kultivovat, než se snažit eliminovat a likvidovat teda to pojetí smyslu lidského života jako součásti tedy usilování na straně dobra proti zlu. A to je pochopitelně potom v praktických a konkrétních krocích, které už se týkají politiky a postupu, který má být pokud možno prevencí toho nábožensky motivovaného a nábožensky odůvodňovaného násilí, vlastně trochu jiná situace. Trochu jiné zadání, jo, než kdybychom vycházeli z toho, že k násilným činům tíhnoucí náboženskou motivaci je třeba zašlapat do země nebo prostě eliminovat teda konfrontačně likvidačními postupy. Což samozřejmě v těch akutních situacích nelze jinak, ale z hlediska tedy dlouhodobějšího dokonce i Jürgensmeyer se sám pouští velmi, velmi kriticky teda do zahraniční politiky Spojených států amerických v souvislosti s těmi jaksi posledními, řekněme, zhruba 15 lety. Takže závěrem jenom znovu dám slovo Jürgensmeyerovi, je-li nábožensky motivovaný terorismus určitým druhem patologie náboženského sebepojetí člověka, jakožto toho, který je volán ke smysluplnému životu v úsilí na straně dobra, tedy jaksi bojovat proti zlu, tak na jednu stranu můžeme rozumět té teatrální charakteristice teroristických činů, tomu, že to je prostě řeč upoutání pozornosti, že tam jsou symbolická gesta, že tam je nepochopitelný patos, že, který bychom vlastně jakoby možná nečekali, pokud by mělo jít o nějaké pragmatické na strategické cíle zaměřené úsilí. Ale zároveň, a to je možná ještě důležitější, to, jak si nabízí snad slibnou perspektivu ohledně možnosti dlouhodobé prevence geneze té
té teroristické motivace v myslích a srdcích nábožensky věřících lidí, tedy kultivovat nikoli, snažit se vykořeňovat to sebepojetí v rámci tedy střetu mezi silami dobra a zla. Paní moderátorka mě tady píše vzkazy ohledně délky mého příspěvku, takže já vám v tuhle chvíli moc děkuju za trpělivost a schovývavost a předávám slovo. Já se omlouvám, čas je neúprosný. Já bych potom ráda na konci dala prostor samozřejmě pro dotazy, nicméně až skončí všichni panelisté. Jako druhý panelista vystoupí pan Kužvart s tématem pracovně nazvaným Je islámský stát skutečně islámský? A ještě krátce představím panelistu. Pan doktor Kužvart je arabista analytik, který se na Blízkém východě věnuje především bezpečnostní problematice vztahující se k Libii, Libanonu a Sýrii. Je spolupracovníkem televize ČT24 zpravodajské a Českého rozhlasu a pravidelně přispívá do Hospodářských novin. Dobrý den. Jednak děkuji za pozvání a zároveň vhodně, myslím si, navážu na svého předřečníka, protože po vysoké intelektuální úrovni půjdu možná o několik tříd níž. A ono to má v sobě pointu, protože já nejenom, že jsem vystudoval arabistiku, ale zároveň z různých důvodů se zabývám sociálními sítěmi, například e-diplomací, jak různé státy spolu komunikují přes sociální sítě. Islámský stát není stát, ale také je to pro něj velmi relevantní, zhruba víc než 90% rekrutace evropských džihadistů, kteří jdou do Sýrie a Iráku bojovat v řadách islámského státu, je právě přes sociální sítě. A ta pointa spočívá v tom, že pokud se podíváme na islámský stát, tak ho můžeme řešit různými způsoby. A buď z hlediska ideologie, dívat se na to právě nábožensky a v fózovkách to pitvat co nejvíc do detailu, anebo na to jít tím způsobem, který arabista Jan Čuřík nazývá videohra. Oni prostě někoho popraví, natočí na to video, nebo to tweetnou, udělají tam hru barev, černý džihadista popravuje rukojmí v oranžové uniformě. A jak řekl jiný arabista, bohužel na neveřejné akci, takže nemůžu citovat, občas se tam myhne nějaký ten Korán. A vlastně je to naprostém jakoby opaku, že tam není potřeba tady ta hloubka. A já když jsem přemýšlel, co říkat během svého vystoupení, abych se neopakoval, protože ten islámský stát je teďko v fozovkách trendy a všichni se tím zabývají, tak mi došlo, že ono se o něm s trochu nadsázky z hlediska náboženství ani mnoho říct nedá. A co se tam dá říct, je, jakým způsobem se právě dá nahlížet na to, byť to nejsou ty jediné způsoby, jestli je nebo není islámský. Jedna, která pro mě je výhodou, že nejsem islamolog, jsem jenom arabista, stejně jako džihadisté v islámském státu nejsou nějaký muslimští učenci, prostě třeba ani neumí arabsky, viz ten takzvaný džihadista John, kde je otázka, jak dobře umí arabsky, ale má perfektní britský akcent, což v těch videích samozřejmě opět hraje nějakou roli. Například z hlediska toho apelu, vidíte, máme mezi svými bojovníky i cizince, přijďte k nám bojovat, takže najednou to prostě ztrácí tu hloubku. A teďko, jak se tedy dívat na to možnosti, jak se dívat na to, jestli teda islámský stát je nebo není islámský. Před několika lety v americkém centru v Praze proběhla přednáška indického novináře Sadadanda Dhumeho, který řešil, nebo nějakým způsobem typologizoval to, jak muslim se může dnes dívat na problém homosexuála. Jestli to má brát tak, že z hlediska nějakého extrémního islamisty, militanta, prostě homosexualita je nepřípustná, pokud to
někdo praktikuje, říká to o sobě, dává to najevo neveřejnosti, tak by měl být prostě popraven. Další možností je, pokud ten muslim bude chtít co nejvíc dodržovat svoji víru, ale zároveň se nebude chtít dopustit něčeho takhle špatného, vzít jinému člověku život, tak se bude snažit najít nějaký náboženský text nebo jeho komentář, který mu umožní prostě legitimně se na to odvolat a říct, ale ono to vlastně říká něco. Ale tou třetí variantou, která mě nejsympatičtější, je, že člověk může zůstat z mého osobního pohledu skutečným muslim a jenom říct, že prostě je špatné v dnešní době ve 21. století někoho popravit jenom na základě toho, že je například homosexuál nebo odmítne konvertovat. Že to je prostě špatné z hlediska humánního, lidského. A není třeba listovat usilovně Koránem nebo jakýmkoliv dalším náboženským spisem a hledat tam tu legitimizaci. Se takhle znám s jednou muslimkou, ta se dává každé ráno frtě na slivovice. Já věřím tomu, znám se s ní velmi dobře, že ona se považuje za věřící muslimku a má hluboký vztah ke své víře. A kdyby jí potkal nějaký bojovník Islámského státu, tak se mu to určitě samozřejmě líbit nebude. Pokud by ten zvyk dodržovala dál, tak by mohla být i popravena z hlediska toho, co dnes Islámský stát vykonává. Takže různí lidé se mohou považovat za ty pravé muslimy a podle mě hrozně záleží na to, jak oni sami to vidí. Když probíhala válka v Mali a islamisté tam ničili hrobky sufijských svědců, tak ty sufiští svědci byli muslimové, místní obyvatelstvo bylo muslimské, o ty hrobky se staralo, ale ty vlastně cizí mezinárodní džihadisté přišli z různých důvodů a začali ty hrobky ničit. Ale bylo to muslimové vůči muslimu, taky většina obětí Islámského státu jsou muslimové, nikoliv příslušníci ostatních náboženství. Buď můžeme Islámský stát, trošku je to paralela, jeden Libyec, který bojoval v libyjské občanské válce, to dobře parafrázoval, je to trochu jako izraelsko-palestinský konflikt. Buď můžeme řešit, jestli je nebo není Islámský stát muslimský z pohledu toho, že když to přebudu na tu Izrael, kdo tam byl první, jestli Židé, nebo teda ty Kanánci před nimi, nebo jestli tam ty Arabové byli dost dlouho, dívat se na to z hlediska mezinárodního práva, rezolucí OSN, to je jedna možnost, řekněme mezinárodně právní, v případě Islámského státu dívat se na to z hlediska religiozního. Ta druhá možnost je dívat se na to z hlediska citů nebo emocí, nějaké spravedlnosti a říct, že třeba některé politiky, co Izrael provozuje na okupovaných územích, jsou špatné a prostě z hlediska morálky lidského, z hlediska ohledu jedné náboženské nebo etnické komunity vůči druhé. Také jde o to, na co klademe těžiště, jestli u Islámského státu víc řešíme tu ideologii. Jeden ateista zapálný na Twitteru takhle dobře tweetnul to, co ještě více by měl Islámský stát udělat pro to, aby vás přesvědčil o tom, že jeho činy jsou motivovány náboženstvím. To je jedna možnost, ale potom můžeme udělat úkrok stranou a podívat se na to, že jenom občas v těch videích se mihne nějaký ten Korán a že ten důraz je právě z hlediska ne obsahu, v případě Islámského státu, a z hlediska té formy, té propagandy, na které to má postavené. A že je to jakési postmoderní, klipovité, selektivní zprostředkovávání obrazů, které mají například nalákat další rekruty, a není tam, že by, je to naprosto výjimka, že by ten jejich samozvaný chalífa předešel před televizní kamery a začal hluboce filozoficky o něčem rozkládat. To se stalo jenom párkrát, ale naopak je to o tom, vidíme to v médiích, neustále jsme zavaleni tím, že popravili 21 koptských křesťanů, upálili jordánského pilota v kleci, popravili třeba někoho, kdo opakovaně pil alkohol, bral drogy nebo je distribuoval na těch okupovaných územích a to těžiště je prostě někde jinde. A také pokud to vezmeme, jak se na to dívá pan Jan Čuřík, oni se odvolávají na to, že chtějí jakoby zpřítomnit dobu těch prvních chalífů, ten ryzí islám, tak jak oni ho z mého pohledu zcela a historicky chápou. A já k tomu dodávám, pokud je Islámský stát navenek jako videohra, tak ale v době prvních chalífů nebyla PlayStation. A pokud ten chalífa o sobě říká, že je ten správný představitel islámu, tak ale v době prvních chalífů nebyly Rolexky, které jako nosí na ruce a
právě to vlastně se nepovedlo při jednom z málého veřejných vystoupení, že ty hodinky byly zachyceny. Většina té propagandy se děje přes západem vymyšlené a provozované sociální sítě. Používají západní zbraně z části původně sovětskou doktrínu, když bojí. To jim jakoby nevadí, ale právě je tam řada těch výpůjček zvenčí. A když jsem si na to dělal poznámky, tak jsem si uvědomil, že hrozně v hodnocení míry islámskosti islámského státu, nebo takzvaného islámského státu, hraje roli geometrie. Jednak z jakého úhlu se na to díváme, co pro nás islámský stát je, a od toho se potom nutně odvíjí ta odpověď na kolik nebo zda vůbec. Pro někoho je to teroristická skupina, pro někoho je to sekta, pro další skupina organizovaného zločinu a samozřejmě pro ty, kteří jdou bojovat do jeho řad, je to ten legitimní chalífát, jsou to ty skuteční praví muslimové. Buď se na to můžeme dívat z hlediska té geometrie jako na vzdálenost dvou bodů, respektive řešit míru případné heretičnosti islámského státu. Že dnešní třeba lidový islám má nějaké těžiště a islámský stát z hlediska své ideologie je třeba od něj již tak daleko, že z rámce mainstreamového islámu už vystoupil. To je jedna možnost dívat se na to takhle jako vzdálenostně. A nebo se na to dívat z hlediska té klipovitosti, že právě proto, že tak málo řeší tu náboženskou stránku věci do hloubky, tak jsou něčím úplně jiným. Třeba tou skupinou organizovaného zločinu, která jenom používá tuto ideologii, aby udělala výpad do Iráku a ukradla tam obrovské sumy peněz v místních bankách, vyrabovala místní obilné sýpky, prostě prodávala orgány, různé artefakty historické, černé vykopávky, což je obrovský biznis, samozřejmě plus pašování ropných produktů. A pokud se na to podíváme takhle, tak to potom už není o vzdálenosti vůči tomu islámu, ale je to nesouvisející množina bodů, je to prostě něco úplně jiného. Také se na to můžeme dívat z hlediska horizontálního nebo vertikálního. Tím konkrétně myslím, často se mi stává, narazím na to v diskuzích, někdo řekne, islámský stát něco dělá, ale vlastně ty muslimové tam také patří, protože třeba ten Francouz anebo přistěhovalec na pařížském předměstí má úplně stejný Korán. To na jednu stranu je pravda, máme tady tu horizontalitu, ale Farid Zakaria dobře poznamenal, že z hlediska vertikálního, z hlediska časové osy, i dnešní mainstreamový islám jako nebyl dnešní, prostě to náboženství má určité proměny, a v současné době, z hlediska Farida Zakarii, islám má problém, díky čemuž toho může zneužít islámský stát, ale není to tak, že by to byla nějaká homogenní neproměná, něco, co by bylo vždycky stejné, ale že se to v čase mění. Takže to, že někdo jinde má někde ten Korán a proto se z něj potenciálně také může stát bojovník islámského státu, může být pravda, ale stejně tak je to úplně chybné, protože v čase se to náboženství mění. A třeba se mi líbil názor, že některé názory, které má současný papež František, by dřív pro katolickou církev byly naprosto nepřijatelné, ale také používají stejnou Bibli. Takže je důležité nezapomínat na ty proměny v čase. A je podle mě dost dobře nerozlousknutelné, je to můj subjektivní názor, jestli je islámský terorismus nebo není. Podle mě tyto dva problémy, protože z toho potom se odvíjí, jestli islámský stát je nebo není islámský, je to prostě přímka s dvěma krajními body. Na jedné straně máme, že islámský terorismus neexistuje, teďko se to mediálně přetřásalo kolem konference ve Washingtonu, kde se americká administrativa vyloženě bála tento termín použít a trošku jako žonglovala s diskurzem. A podle mě je špatně jak říct, že islámský terorismus se prostě takhle nedá říct jako sousloví, tak říkat to, že teroristické činy, které páchá islámský stát, nemají nic společného s islámem, protože on v řadě ohledů ideologicky z hlediska PR dělá všechno pro to, aby islámské byly. Takže to je několik jakoby spíš bodů pro diskuzi. A poslední poznámka, která mi napadla,
zrovna včera jsem o tom napsal na ČT24 blog, vlastně v rámci, když jsem se připravoval tady na tu přednášku. On je dneska problém a Islámský stát to velmi dobře využívá, kde tu jeho propagandu nějak blíže rozebrat, protože potom by se ukázalo, že je to taková prázdná bublina. Ale ty média to ráda přejímají. Když sedím ve studiu, tak na tu stěnu za mnou promítají ty bojovníky v černých hábitech, rukojmí v oranžových kombinézách a Islámský stát má zcela zadarmo skrze veřejnoprávní médium další propagandu, opět je o něm slyšet. To je jeden problém. A druhý problém je, že i když to není kde rozebrat tu jeho propagandu, tak ale vždycky se najde místo na diskuzních fórech pod těmi články, mediálními produkty, kde projevují svoji islamofobii v reakci na činy Islámského státu. Poslat to dál a ukázat, vidíte, ty muslimové dělají tohleto. Ale potom to jakoby jede samospádem. A abych zakončil své vystoupení myšlenkou, že jde o to, kde je ta převažující míra interpretace. A pokud to budeme interpretovat tak, že Islámský stát to, co koná, je muslimské, a to definujeme jakkoliv, tak potom dáváme právě živnou půdu té islamofobii, což Islámskému státu vyhovuje. On potřebuje polarizovanou společnost, protože čím hůř se v Evropě budou cítit muslimové, tím víc bude mít rekrutů, tím víc osamělých vlků na evropských ulicích, jemu se to jedině hodí. Právě proto ta jeho propaganda je tak jakoby konfliktní a přímočará a jde až na dřeň. Zabití toho jordánského pilota podle mě je příkladem par excellence. Tam se snažili vymyslet vyloženě tu nejbrutálnější možnou formu, co jenom může napadnout. A teď jde o to, jestli my tomu přidáme tu převažující legitimitu. A já si myslím, že jedinou možností, jak z toho ven je, brát to, jako když v jednom příběhu o Merlinovi byla poražena královna map, protože ona, její kouzla byla silná, ale ve chvíli, kdy ty místní v ní přestali věřit, tak to moc ztratila. Prostě nepřiznávat Islámskému státu jeho muslimskou legitimitu. To je jediná možnost, jak mu sebrat vítr z flachet, protože jádro jeho legitimity je právě ten chalífát. Oni si z mého pohledu teda nejvíc zakládají na tom, aby byli vidět jako ty ryzí muslimové. A když jim to nepřipustíme, tak potom sebereme velkou míru toho apelu, který může mít na muslimské komunity. Ale to spíš nechám potom prostor na diskuzi a uvidíme, jak se vyvinou dotazy. Já moc děkuji panu Kužvartovi. A nyní se tematicky posouváme, myslím si, že to krásně navazuje na přednášku nebo na příspěvek pana doktora Čejky, který vystoupí s příspěvkem reakce na terorismus v muslimském světě. A ještě krátce, kdo nezná pana Čejku, jedná se o českého politologa a právníka, který se zaměřuje především na problematiku Blízkého východu. Působil například jako asistent na ústavním soudu a nyní se věnuje především tedy Blízkému východu na Ústavu mezinárodních vztahů. A mimo jiné také učí na několika vysokých školách. Já teď jsem vlastně vyrazil nedávno právě do Jordánska, právě v době právě po, kdy byl vlastně tím brutálním způsobem popraven ten jordánský pilot. Svým způsobem samozřejmě z pilotů v historii válek uhořelo hodně, bylo taky popraveno hodně zajatých pilotů, třeba ze druhé světové války a podobně, ale s tou spektakulárností, právě na které si takzvaný Islámský stát zakládá, tak to přece jenom bylo specifické, i vlastně tím, jak se to rychle šíří a jakým způsobem to bylo natočeno a podobně, tak to mělo skutečně velice, velice výrazný dopad a samozřejmě v zemi, kde odkud ten pilot pocházel, tak tam to mělo ještě větší dopad. A to mimo jiné i z toho důvodu, že ten pilot byl dobrý muslim, byl to hadži, navštívil Meku vlastně, znal z paměti některé pasáže Koránu, dokonce létal v té stíhačce, tak létal vlastně s Koránem a vlastně ten svůj boj považoval jako kdyby boj proti špatným, nebo proti v podstatě bezvěrcům, jako kdyby z toho svého pohledu. A byla to možná trošku i taková malinko přelomová věc i pro třeba zahraniční nebo pro západany, protože si právě uvědomili,
Myslím si skutečně, že hodně lidí má představu o tom, že nejvíce trpí, a to nechci samozřejmě vůbec snižovat, ale právě ty náboženské menšiny, křesťané, jezídové a tak dále, samozřejmě trpí, ale jak už to tady říkal kolega, primárně trpí vlastně tady těmi extremistickými organizacemi, a není to jenom ISIL, ale i třeba Al-Qaida a řada dalších, tak jim trpí právě umírnění nebo správní nebo dobří muslimové. Takže úplně jenom letem světem vám ukážu pár fotografií vlastně z demonstrací, které se konaly vlastně dva dny po té brutální popravě toho pilota. Částečně to bylo samozřejmě státem organizované, částečně to samozřejmě bylo trošku vyjádření lojality jordánské monarchii, která je v poměrně už velice dlouhou dobu v dost obtížné situaci, když se podíváme vlastně na sousedy Jordánska, ale částečně i na vlastní obyvatelstvo, což jsou třeba imigranti z různých zemí, ať už to byli Palestinci, nebo Iráčané, nebo Syřané, to samozřejmě není jednoduché, přestože ti imigranti mluví stejným jazykem, tak mohou mít jiné politické a náboženské postoje. A v Jordánsku to skutečně tady ta smrt vyvolala jako kdyby, velice jako kdyby upřímný hněv a pozdvižení, a na druhou stranu samozřejmě i král to částečně trochu využil k mobilizaci loajality vůči sobě, protože skutečně ta jeho pozice není nějaká nahnutá, ale obecně pozice Jordánska dlouhodobě je velice, velice složitá. Takže jenom úplně ilustračně pár fotografií. Z těch demonstrací to vlastně začínalo u velké mešity v Amánu. Já nevím, jestli si Amán znáte, tak to není nějaké příliš historické město, ta mešita taky není nějak stará, to jsou většinou nějaké novější stavby, tam jsou nějaké tam akorát jedno takové staré římské koloseum, a jinak to jsou všechno poměrně moderní zástavba, taková lehce chaotická. Mimo jiné té demonstrace se účastnila i jordánská královna, která šla jako kdyby v jejím čele, a potom ta demonstrace byla takový trochu živelný průběh. Určitě tam jako kdyby řada lidí dostala jako doporučení, aby tam šli, ale určitě tam byla i spousta lidí jako kdyby zcela dobrovolně, a opravdu protože byli skutečně jako kdyby rozčílení a rozčarovaní tím, co se stalo, a požadovali určité zadosti učinění. Takže řada tady různých fotek a sloganů, mimo jiné právě tam vidíte třeba obrázek jordánského krále, který zase se prezentoval ve vojenské uniformě, jako teda vojenský vůdce. A skutečně ta jordánská jako kdyby odveta potom minimálně podle toho, co říkali sdělovací prostředky, nevím samozřejmě, jaký byl skutečný dopad toho následného bombardování, tak byla poměrně silná. Tady třeba to je obrázek, zase jako kdyby lojalita vůči monarchii, ale to je jako kdyby ještě ten jeho v podstatě tatínek, který byl ještě daleko populárnější a byl ještě v daleko těžší pozici, než je ten vlastně současný jeho syn Abdullah II. Toto je král Husajn. Tady vlastně můžete vidět, třeba tam bylo řada policistů na druhou stranu. Jsem si nebyl úplně jistý. Právě jsem si říkal, pokud skutečně zase by začal nějaký kolotoč násilí, protože vlastně Mezitím už vlastně došlo k bombardování pozic takzvaného islámského státu, a říkal jsem si, pokud skutečně se roztočí kolotoč násilí, tak určitě začnou nějaké sebevražedné útoky, a toto určitě je ideální příležitost. A ta policejní ochrana tam sice byla, ale znáte to, jak to trochu chodí na Blízkém východě, tak to bylo takové dosti chaotické. K ničemu tam nedošlo, ani v následujících dnech, což jsem si trochu říkal, že skutečně na rozdíl od Al-Káidy, která měla řadu různých spících buněk, tak tady v tomto ohledu ten takzvaný islámský stát nemá zdaleka takovýto potenciál, a ta jeho síla je maximálně na tom území, které ovládá, ale nemá příliš přesah a není zdaleka tak sofistikovaný, co se týká nějakých jeho aktivit v zahraničí. Ten motocyklista, policista, tam má taky vepředu nalepený, taky to byl takový úplně ikonický obrázek toho pilota Muáze Kasási Bího. Tady zase demonstranti nejrůznějšího věku, holčička s tatínkem převlečená za jordánského policistu s jordánskou vlajkou a zase s tím nezbytným plakátem. Tady zase už vidíte zase vyobrazení, takové trošičku ve stylu arabské kaligrafie, tam vlastně napsáno jméno toho pilota Muáze. Byla tam teda řada policistů, ale zase bylo to takové trošičku chaotické. Určitě si myslím, pokud skutečně by nějaký sebevražedný atentátník tam chtěl přijít, tak by to asi nebyl větší problém. Ještě si potom k tomu něco víc řekneme, jaká je tam situace tady v tomto ohledu v Jordánsku.
Takže tady zase ještě jenom takové, vidíte tady, že to šikování té policie není úplně, tam je tak jako po dobrém, domlouvá ten pan velitel. Tak tady jsou další nějaký policejní jednotky. A zase nezbytný jordánský vlajky, který ty vlajky těch států blízkovýchodních se velice podobají, palestinská vlajka, syrská, irácká a tak dále, všechno to vychází z jednoho vzoru, z první světové války, kdy byla tato taková čtyřbarevná vlajka arabského povstání, tak to potom inspirovalo vlastně tady ty všechny státy v oblasti. Toto je docela zajímavé, to jsou zase představitelé nebo vlastně kmenoví vůdci. V Jordánsku je do jisté míry mimo ty velká centra poměrně výrazný vlastně klanový systém, to je vlastně to patří vlastně k celému arabskému světu nebo Blízkému východu, ještě daleko více, než třeba jsme zvykli ze západu, ještě jsou třeba taky politické dynastie Bushovy a podobně. Přímo ten pilot byl z jednoho, v Jordánsku je více než 50% obyvatel jsou Palestinci, ale původní obyvatelé Beduíni, to jsou právě často tady tyto kmeny. A ten pilot nebyl z palestinského původu, ale byl právě přímo původně Jordánec z jednoho docela vlivného kmene z města Karak. A tady toto jsou konkrétně zase kmenoví vůdci, nevím teďka přesně kterého kmene, kteří taky vlastně přicestovali do Amánu vyjádřit loajalitu. I když na druhou stranu těsně vlastně po tom upálení, nebo po to, co se vlastně ten obrázek toho upálení dostal na veřejnost, tak vypukly v tom Karaku velké nepokoje, protože ti členové toho kmenu, té rodiny toho pilota se domnívali, že vláda neučinila dostatek pro to, aby ho osvobodila, tak tam dokonce vypálili nějakou vládní budovu, jo. Takže to bylo složité pro jordánského krále i tady z tohoto ohledu. Tady zase potom některé ještě další takové detaily. Byla tam řada různých takových pokříků, lidé prospěvovali a tak dále. Zase jordánské vlajky všech barev a velikosti, pardon, barvy jsou stejné. Tady vidíte zase nějaké, to je nějaký policista, ale toto je zase nějaký jako kdyby duchovní. Tam byla řada samozřejmě i muslimských duchovních mezi těmi demonstranty. Tady zase nějaká mladší demonstrantka. Tady toto je pravděpodobně nějaká společnost jordánských blondýn, kterých je tam opravdu hodně. A tady toto byly takový dva raubíři, ale nicméně se mi musel vyfotit. Jinak by neodešli. Zase tady vidíte obrázek krále v pozadí zase s nějakými pochodujícími vojáky a tady zase ten nezbytný ikonický obrázek. A toto opět byli členové vlastně nějakého jordánského kmene, kteří se tam pravděpodobně vyjadřovali do médií. A tady jsme zase potom ještě, byl jsem tam zajímavou dobu, protože o dva dny nebo o tři dny později přijel na návštěvu tam náš pan prezident. A v podstatě bylo to docela zajímavé, já jsem byl hrozně zvědavý, podařilo se mi tam právě dostat se tady na jeho projev, kde byl mimo jiné, on měl první projev a pak následoval projev jordánského ministra zahraničí. A jestli trošku sledujete, jaké jsou výroky vlastně Miloše Zemana na téma islám, tak je to takové velice peprné a skutečně dá se to jako kdyby srovnat, nebo zcela otevřeně Miloš Zeman srovnával nikoliv islamismus nebo politický islám, ale přímo islám s nacismem a umírněný muslim je totéž co umírněný nacista a tak dále. A tady těch výroků byla celá řada. Jednu novinářku v Německu nedávno se s ní rozloučil Allahu Akbar a podobně. A tak jsem byl docela zvědavý, co se z toho vyklube v Jordánsku a byl tam teda vidět poměrně velký asi tlak, nemyslím si nějaké mentální změny v hlavě pana prezidenta, ale spíš ze strany jeho poradců, že už by to skutečně bylo neúnosné. Takže nakonec Miloš Zeman zjistil, že není každý muslim nacista, ale vyznamenal další den vlastně jordánského krále, který je přímým potomkem proroka Mohameda řádem stříbrného lva. Takže úplně diametrální změna. Bylo to, ten projev jeho nebyl nějak inventivní, byly tam nějaké bonmoty, pan prezident byl zpočátku unavený a pan velvyslanec, který to celé vlastně zahajoval, tak ho napadlo, že by mohl zmínit, že s panem prezidentem přiletěli taky piva a z Plzně, takže to se pan prezident potom rozářil. A to je skutečně pravda, protože to neříkám jako kliše, tak to skutečně bylo a pan prezident pak byl už velmi dobře naladěn. Tady vlastně to pozorovali celé, tam byl ten jordánský ministerský předseda a pozorovali to bedlivě jordánští ministři, někteří se u toho projevu modlili, ale pravděpodobně to
dopadlo i z jejich pohledu docela dobře. A potom už úplně roztály ledy a Miloš Zeman se stal přítelem islámu a muslimek a fotografoval se i tady v takovýchto netypických pozicích, kdy objímal muslimské ženy, což není úplně zvykem v muslimském světě, ale... Ne. Takže jsem tam byl jako z tohoto pohledu docela zajímavé momenty. Na druhou stranu, jak jsem říkal, to Jordánsko je velice komplikovaná země. V současnosti je tam opravdu velké naladění veřejnosti proti tomu takzvanému islámskému státu, ale na stranu druhou řada Jordánců a řada jordánských náboženských radikálů právě stojí u zrodu, jak přímo třeba Al-Káidy, tak i potom přímo u zrodu té současné vlastně organizace, která je de facto, tady ještě, pardon, jedna fotka jsem zapomněl, to tam přímo bylo taky zřízeno, potom na recepci vepřový, pro návštěvníky vepřový koutek. Tak. A teď zase trošičku vážněji a chtěl jsem se zmínit ještě zase k té temnější stránce třeba, která taky souvisí s Jordánskem, a to jsou vlastně tamní teoretici ozbrojeného džihádu. A jsou to skutečně jako kdyby radikálové velkého kalibru, v podstatě dá se říci duchovní otcové toho, co se dneska děje. A jedním skutečně takovým jako kdyby otcem, přímo nejenom, on už byl spíš synem Al-Káidy, ale zároveň byl otcem toho islámského státu v Iráku, ze kterého se potom vyvinul ten současný ISIL, tak to byl Abu Musab al-Zarqawi, který přímo je vlastně z předměstí Amánu, ze Zarqy. A skutečně to byl jako kdyby tvrdý, teda radikál se vším všudy. Nebyl to žádný jako kdyby teoretik, ale asi pravděpodobně schopný a velice brutální organizátor. A právě vlastně on a jeho teda okolí přišli vlastně s tou brutální taktikou stínání hlav a tak dále. To, co teďka ještě piluje do dokonalosti v uvozovkách ten současný vlastně ISIL. Tam potom vlastně vidíte fotografii, kdy vlastně tuším v roce 2005 nebo 2006 byl Zarqawi potom zlikvidován při nějakém tom americkém útoku z nějakého dronu nebo z nějakého bombardéru, to přesně nevím. Ale bylo to každopádně velice známé jméno a je to skutečně jako kdyby v rámci těch polních velitelů Al-Káidy jako kdyby asi číslo jedna. Další ještě takový velice Jordánec, který, a je to zase asi o půl generace dříve, ale je to velice, velice důležité jméno, Abdullah Yusuf Azam. A to byl skutečně jako kdyby takový otec obecně ozbrojeného džihádu. Ale v té době to bylo ještě, jako kdyby se jednalo hlavně o Afganistán a jednalo se o studenou válku. A de facto muslimové, včetně těch radikálnějších v Afghánistánu a včetně těch z arabského světa, kteří je podporovali, což byl právě i teolog Yusuf Azam, tak byli podporováni s tehdy spojenými vlastně státy americkými. Nicméně ten Azam byl takovým také mentorem Usámy bin Ládina a spekuluje se vlastně o jeho smrti v roce 1989, že vlastně zatoustal přímo potom už spor mezi Azámem a Usámou bin Ládinem. Ale skutečně jako kdyby velký teoretik toho, co se vlastně později rozvinulo. A ještě Abu Muhammad al-Maqdisi, což je vlastně současná osobnost salafistického džihadismu, který v současnosti se tuším nachází v Jordánsku, dokonce byl nějak nedávno propuštěn za nějakých zvláštních okolností, nevím úplně ty souvislosti, ale taky jako kdyby skutečně autor řady spisů, není to žádný jako kdyby polní velitel, ale skutečně jako kdyby teoretik, snaží se jako kdyby dát teoretický a teologický rámec tomu, co se vlastně v současnosti děje. Ale údajně se v poslední době nebo v posledních několika letech umírňuje, byl kritický právě vůči třeba Zarqawimu, který také jeho původně byl mentorem a vyjadřoval se proti zabíjení vlastně šítů, což je zase z pohledu toho Zarqawiho nebo současného ISILu vlastně věc naprosto, nebo šíté jsou považováni jako kdyby za heretiky číslo jedna, pak samozřejmě všechny ty náboženské menšiny, které nejsou třeba ochotny konvertovat.
Tam patří samozřejmě křesťané a židé. Židé tam prakticky nejsou v té oblasti, takže křesťané. Jezídové jsou úplně jako kdyby mimo, ty nejsou považovány vlastně za lid knihy, pokud se nemýlím, takže to jsou jako kdyby heretici absolutní tady pro tady tyto náboženské radikály. No. A ještě jedna taková osobnost, napojená na Al-Kaidu, ale hodně zase takový medializovaný, opět Jordánec Abu Katada, zdržoval se další dobu v Londýně, pak byl nějak extradován zpátky do Jordánska. Ten jeho osud je tam nějak, myslím, že stále nějak ve vazbě nebo nějakým způsobem, ale opět velice jako kdyby důležitá osobnost radikálního salafismu. Zase je jeden termín salafistický džihadismus a jeden jiný termín je salafismus. Salafismus samo to o sobě nemusí znamenat automaticky spjetí s náboženským radikalismem. To zase si vymysleli novináři, aby si to zjednodušili a prostě říkají synonymem každému radikálovi muslimskému, že je salafista, což je blbost. Jako kdyby. Ale salafistický džihadismus, to je konkrétní radikální směr salafismu, o kterém se už skutečně dá mluvit jako o velice radikálním směru, který určitě ovlivnil právě i řadu těch postav toho takzvaného islámského státu. Na stranu druhou, na rozdíl třeba od Al-Káidy, ten podle mého názoru ta opora o nějaké náboženské autority, byť radikální, je právě v řadách ISILu daleko menší a skutečně si myslím, že ti radikálové, včetně asi i toho Al-Baghdádího, že to nejsou rozhodně žádní náboženští vzdělanci, naopak jsou to spíše náboženští pokrytci, kteří se ani nepokouší o nějaké jako kdyby teologické zdůvodnění, protože asi by ho ani nebyli schopni vymyslet. Tak a já jsem tady měl ještě toho daleko víc, ale čas nás tlačí, takže to tímto ukončím a třeba se k nějakým věcem ještě vrátíme v diskusi. Tak děkuji. Já moc děkuji panu Čejkovi. A nejdřív se zeptám panelistů, zda byste měli zájem reagovat na víceméně ty příspěvky kolegů. A pokud ne, pane Kužvarte? Tak jenom v krátkosti doplňující poznámka k tomu, jak zaznělo od kolegy Čejky, že islámskému státu se v Jordánsku nedaří. On vlastně funguje jinak než Al-Káida zatím. Dokáže expandovat, což je vidět v Libii, pokud je ta společnost devastovaná a zároveň řada dalších faktorů, jsou tam zbraně, islámští radikálové, stát je slabý nebo úplně absentuje. A zároveň, ještě krátká poznámka, ne všude v arabském světě jsou kmeny a klany tak dominantní jako v Jordánsku. A není to nutně, že z kmeny a klany to jde nebo nejde skloubit z hlediska expanze islámského státu, protože Libie, bych si troufal tvrdit, je ještě víc kmenová a klanová než Jordánsko a islámský stát tam expanduje, když to v případě Jordánska mu to nejde. A poslední věc, přijde mi, že ta jordánská reakce na islámský stát je mimo jiné tak tvrdá i proto, že se zde dostala do středu právě proklamovaná panislámská identita islámského státu s kmenovou identitou, případně národní identitou jordánské společnosti. Jo, já zcela souhlasím, ještě jenom doplňuji, vlastně Jordánci tvoří vlastně mezi těmi zahraničními bojovníky, mluví se pouze o Evropanech, ale tam je řada lidí třeba i právě z Blízkého východu nebo z dalších vlastně zemí, dokonce jsou tam i kteří izraelští Arabové tam bojují, ale Jordánci patří asi do té, první jsou myslím Saudové a na druhém nebo třetím místě jsou Tunisané a Jordánci zhruba kolem 2500, 3000 bojovníků, asi to není úplně přesně spočítané. Já moc děkuji. A protože se jedná opravdu o diskuzi a o dialog, tak my tu máme teď dva mikrofony, které mohou putovat. A já vás poprosím, pokud máte dotaz, tamhle pan napravo v bílé košili. Dobrý den, Jan Stehlík, díky
Díky. Jestli bych vás mohla poprosit si se úplně kratoučce představit. Jo. Jan Stehlík, Karlova univerzita, dobrý den. Díky za všechny přednášky. Já mám jednu otázku krátkou na pana Hoška a potom jeden krátký argument na to, co řekl pan Kužvart. Moje otázka je ohledně toho, co jste řekl o práci pana Jungersmeier, se jmenoval. Jestli pan Jungersmeier trošku mluvil o teorii sociálních hnutí, protože mně přijde, že to, o čem jste mluvil, kopíruje skoro úplně vlastně celou práci sociálních, teorie sociálních hnutí, což je zajímavá nová disciplína, která se snaží právě identifikovat rámování a radikalizaci v rámci islamismu. Já se téhle problematice trošku věnuji, jak akademicky, tak profesionálně, a přijde mi, že právě tady ten směr vysvětlení radikalizace je doslova přesný a začíná být velice populární. Takže to je jedna taková krátká otázka, jestli tohle to pan Jungersmeier nějak řešil. A potom vlastně podotázka tady toho je, vy jste mluvil o tom, že vlastně je třeba nějak oponovat tomu špatnému náboženství, tomu špatnému islamismu, špatnému křesťanství dobrým islámem a dobrým křesťanstvím. A moje otázka je, jestli je třeba oponovat přímo tím stejným náboženstvím. Jestli například můžeme oponovat špatnému islámu dobrým ateismem, když to tak řeknu. No to je příklad jenom, tím nemyslím samozřejmě žádný normativní tady řešení, ale jde mi o to, jestli tam ta kompatibilita je širší. A potom k tomu se řekl pan Kužvart, který mluvil právě o Islámském státu a vysvětloval ho tím, že vlastně máme několik různých interpretací toho, co vlastně ten Islámský stát je. A jedna je ta náboženská a druhá je víceméně taková ta, že by to vlastně mohla být ozbrojená organizace, spíš taková postmoderní, která se charakterizuje spíše těmi videi a tak dál. Tam vlastně mně to přišlo nepřesvědčivé právě kvůli tomu, že kdyby nebylo islámu, tak by nebylo Islámského státu. Takže tam vlastně je ten problém, že vlastně my si musíme uvědomit, že to náboženství tam opravdu hraje velikou roli v tom, že vlastně je takovým ideologickým iniciátorem a samozřejmě začíná v nenásilné podobě, když to tak vezmu, v tom, že samozřejmě většina muslimů se neidentifikuje s Islámským státem. Ale to náboženství mně přijde osobně, že tam hraje velkou roli. Děkuji. Děkuji za otázku. Já vám s dovolením tu práci Marka Jürgensmeiera pošlu, můžete se do ní podívat. Je to sociolog náboženství a k teoretické metodologii příliš mnoho toho neříká, nicméně teda je tahleta knížka, vlastně jejíž první verze byla napsána před 11. září 2001, jednou z těch několika knih, jako třeba Boží pomsta od Žila Kepla, které byly napsány třeba o zhruba 10 let dříve, než těch nadcházejících 10 let do poslední takřka slabiky jim dalo zapravdu. To je důvod, proč to má celkem jako rezonanci. Samozřejmě Jürgensmeier pokračuje a má celou řadu jakoby kolegů v tomhle bádání, ale tahle kniha jakoby poměrně jaksi překvapivě výstižně, a to právě, tahle verze je teda už updateovaná, revidovaná po 11. září. Ale on zas tolik vlastně nemusel to opravit, jo, v tom posledním vydání. A to je pro tu knihu, myslím si, pozoruhodné, jaksi dobré vysvědčení, a k tomu jeho jakému si řekněme vyústění. Jo. On se domnívá, je těžko představitelné, že by se podařilo nahradit patologickou náboženskou motivaci něčím, co pro věřící lidi představuje v podstatě zradu jejich víry. Jo? To jest před tou jakoby rozdvojkou mezi něčím kulturně a nábožensky rozplizlým nebo jaksi zcela jaksi indiferentním a tou byť problematickou podobou náboženské víry, prostě to rozhodování je opravdu mnohem těžší, než rozhodování mezi humání
a míru milovnou podobou vlastní tradice, kterou člověku předala babička, dědeček, strýček, tetička, prostě narodil se ve vesnici a tak dále. A tohle je ta jeho myšlenka té kultivace, jo? Včetně toho, že on se domnívá, že na jednu stranu je potřeba hledat maximálně kompatibilitu osvícenských a náboženských hodnot, kompatibilitu teda řekněme hodnot západní modernity, všeobecná lidská práva a tak dále, a těch tradičních náboženských hodnot, ale zároveň podle něj je třeba také hledat respekt k veřejné roli náboženství, kterou některé části toho nejsekularizovanějšího současného světa měly tendenci buď podceňovat nebo vytěsňovat, což obojí podle něj jaksi vedlo k tomu jevu, že, to, že ta náboženská motivace pod tlakem tohodle vytěsňování do soukromí jaksi odpovídá jakýmsi jakoby neúplně šťastným protiúderem. A jednou z těch jakoby křečovitých odpovědí náboženství na ten, na řekněme, odluku nebo na jeho vymícení z veřejného prostoru je také nárůst náboženského radikalismu a až do té patologické násilné podoby. Jo. Čili on má za to, že jakoby je potřeba vlastně daleko moudřeji vlastně s tou náboženskou motivací nakládat, protože to konfrontační řešení a řešení, které nabízí prostě sekulární versus náboženské alternativy, podle něj je vlastně ve skutečnosti jakoby často působí víc škody než užitku. Jo, takhle. Já právě kvůli tomu, že kdyby nebyl islám, tak by nebyl islámský stát, jsem opakovaně říkal ve svém příspěvku ten tweet, jako co má islámský stát ještě víc udělat pro to, aby vás přesvědčil, že jeho motivace je islámská. A že podle mě do toho dává všechno, co uzná za vhodné, aby ta propaganda padla na úrodnou půdu. Je podle mě otázkou, nakolik pro vedení islámského státu, pro ty pěšáky je to podle mě jasné, podle mě většinou, jednak je to o tom, že tomu věří, a potom bych si dovolil tvrdit, že u některých bojovníků z beduínského nebo kmenového prostředí je to prostě nějaké jako vyjádření jejich životního stylu, má to tam prostě nějaké kulturní podhoubí. A takže nakolik ten islám je pro islámský stát nástroj u těch, kdo rozhodují, co se bude dál s islámským státem dít a nakolik je to hlavní poselství, jenom mě napadlo, ale je to, přiznám, trošku jakoby demagogický protiargument, že kdyby nebyl islám, tak by nebyl islámský stát, ale kdyby nebyli muslimové, tak by islámský stát teďko neměl s kým bojovat. Jo, jako... Jo, že podle mě je jako důležitá ta subjektivní interpretace. Pro ty bojovníky islámského státu jsou islámští a ten Jordánec, který je bombardoval, to bylo úplně naopak. Děkuji, Sara Valachová, taky Univerzita Karlova. Já jsem se spíš chtěla vydat trošku druhým směrem, než co tady zmiňoval kolega. Chtěla jsem se zeptat, jestli vůbec má cenu v případě islámského státu mluvit o náboženství. Protože když se to vezmeme, tak islámský stát vlastně tvrdí, nebo snaží se vytvořit nějaký státní útvar založený na islámském právu, čímž vlastně říká, že to, jakým způsobem on vykládá islámské právo, vlastně, že islámské právo nám říká, jakým způsobem se dá spravovat stát. Znamená to, že už je tady, že to je vlastně podobná ideologie jako třeba demokracie, jako třeba nějaký totalitní režim, jako nacismus. Jestli se to vlastně vůbec dá pořád chápat jako terorismus spáchaný ve jménu náboženství nebo terorismus spáchaný ve jménu ideologie? Já bych vnímal islámský stát jako totalitního aktéra, protože tam to není jenom o fungování státu, nebo tak, jak oni chápají fungování státu, ale jak se má chovat i jednotlivec, celá ta společnost, prostě je to takový holistický pohled, ten islám zasahuje do soukromí, do života jednotlivce, plně formuje tu společnost, takže já to spíš jako vnímám jako nějakou totalitní utopii, kterou se snaží budovat. Náboženskou totalitní utopii. No, jako je, jak tady pan Tomský to dobře tak popichuje, vlastně, no, bez toho islámu by ten islámský stát nebyl, ale podle mě s ním pracuje totalitním způsobem. Paní ve třetí řadě měla dotaz. Drozenová, Filozofický ústav Akademie věd. Já bych se ráda vrátila k
tomu, k té myšlence pana docenta Hoška, který mluvil o tom kosmickém boji se zlem, protože tam se právě podle mého názoru určitým způsobem dochází k té náboženské interpretaci, která ale může být zvrácena v ideologickou interpretaci velmi snadno tím, že člověk přestane bojovat s tím zlem sám v sobě, protože role náboženství podle mého názoru je v tom, že právě člověk si uvědomuje, má ho přivést náboženství k tomu, aby si uvědomoval, že ta dělící čára prochází jeho vlastním srdcem. A ta náboženství, že pak ztrácí svoji sílu a funkci, když člověk se domnívá, že celé už stojí na té straně dobra a že může bojovat s tím zlem jenom venku, jestli souhlasíte s touto myšlenkou. A já navíc ještě se obávám, že ten dnešní svět přehnaným důrazem na aktivismus právě vede lidi k tomu, aby se málo všímali sami sebe a málo se obraceli na tu mystickou cestu a chtěli všechno řešit jenom tou aktivitou. Tak to je moje poznámka. Děkuju, souhlasím. Ale ještě důležitější si myslím v tomto kontextu je, že Mark Jürgensmeyer říká vlastně něco velmi podobného v souvislosti tedy s tím patologickým zvrácením onoho scénáře kosmického střetu sil dobra a zla, který když právě, jak si tu dělící čáru mezi těmito dvěma tábory člověk teda projikuje vně sebe, tak má tendenci zároveň k sakralizaci té své strany barikády a přímo úměrně s tím k satanizaci nebo dehumanizaci nebo prostě demonizaci těch druhých, ať už jsou identifikováni jakkoliv. Jo? To znamená, tato slepota teda k vlastnímu másu na hlavě, abych tak řekl, nebo omlouvám se za tuhle banalitu, a jo, jde ruku v ruce teda s tím jaksi projikováním všeho zla do toho symbolického nositele zla nebo nepřítele. A konec konců v dějinách židovské, křesťanské i islámské tradice, kde je řeč o, řekněme, boji duchovním, Petr Chelčický, že, který hovoří o tom, že přece ten boj duchovní, ten skutečný tedy boj, ke kterému jsou tedy křesťané voláni, je především bojem vlastním nitru. Je to jakési spirituální úsilí o jaksi proměnu vlastního života a boj s vlastním sobectvím a tak dále. Velmi podobná debata je o myšlence džihádu, jakožto úsilí na božím stezce v dějinách islámské tradice. O tom, že primárně má se přece jednat o jakési niterné usilování o svatý život. Jako. Jo, to znamená, ta výkladová škála, jestli teda křížová výprava, respektive jestli teda ten voják Kristus s tím mečem opravdu teda jak si vyráží jako militant pod nějakým domnělým tedy náboženským posláním, anebo jestli je to především teda úsilí spirituální, tak jak o tom hovoříte. To je přesně dobrý příklad té kultivace toho pojetí střetu dobra a zla. Té sublimované nebo transformované podoby do tvořivého, angažovaného úsilí v typu Matka Teresa, že jo, nebo Mahatma Gandhi. První byl asi pan Tomský, já vás poprosím o... Já tady nechci dlouze mluvit, ale přišli jsme sem si poslechnout, jaký je vztah mezi islámem a terorismem. A tomu se nevyhneme bez historie, bez teologie, bez textů, bez vývoje, bez rozdílu. Já mám pocit, že islám není náboženství, že islám je jediné náboženství knihy. Když se podíváme na židovství a křesťanství, tak tam vidíme kolektivní práci a obrovský vývoj přece historický. Když to islám je skutečně náboženství knihy, to je ten problém. Musíme se také zamyslet nad tím, co to jsou sekty, jak to bylo s těmi božími bojovníky, kteří tady zakládali království boží ještě nedávno u nás, před 15. století. Přece tady máme určité analogie. Musíme se skutečně zabývat teologií, chceme-li rozumět, v čem je islám jiný. Možná podle mnoha židovských rabínů je to monoteistické modloslužebnictví. Vůbec to nepovažují za monoteismus dokonce. Takže to jsou ohromné problémy a bez nich tomu nikdy neporozumíme. A samozřejmě, že v konkrétní politické situaci se nám doplete politika, kmeny, jak jsme slyšeli, plete se nám do toho rozpor mezi sunity a šíity. Já jsem sám zažil ohromný terorismus v Severním Jirsku například, kde ta identifikace katolicismu a protestantismu byla skutečně kmenová v podstatě.
No, šlo o to ten vyhnat, ten přistěhovalecký protestantský kmen, že jo. A většina teroristů IRA byli marxisti. A přesto se opírali o katolické obyvatelstvo, čili ty problémy jsou složité a možná, že bychom utřeli ještě jeden seminář, kdybychom se něco dozvěděli. Já jsem se nedozvěděl nic totiž. A máte dotaz konkrétní? Anna? Já jenom kratička hnedka to předám Markovi. V té Jirgensmanové knížce je kapitola o tom severoirském konfliktu, strašně zajímavá, jo? Kde to zařazuje do těchto těch souřadnic. A co se týče toho dějin vůbec interpretace konceptu džihádu v rámci islámu, tak Miloš Mendl napsal knížku, která se jmenuje Džihád, která vyšla v Brně v nakladatelství Atlantis před několika lety. A to je velmi pozorná kniha, která má 250 stran, která ukazuje tu širokou škálu interpretačních možností tady toho konceptu, včetně teda džihádu mečem, jakožto teda jaksi legitimity užití zbraně z hlediska náboženství, nebo náboženské legitimity užití zbraně. A tohle je opravdu, to tady nestihneme, jo, ale tohle je velmi dobrá četba, jo, Miloš Mendl, džihád. Ještě jenom chci zareagovat o té islámské podstatě islámského státu. Když se podíváme vlastně na to složení, a i třeba na toho Bagdádího, to byl nějaký úředníček prostě tam někde v Bagdádu. A to nejsou žádní prostě studenti madras a teologové, to jsou skutečně většinou nějací jako kdyby znechucení sunité, bývalí básisté, bývalí členové irácké armády. A prostě samozřejmě oni jsou v současnosti nebo posledních 30 let je islám, včetně radikálního islámu, na vzestupu, je tady revival, je to v kurzu. Oni využívají pojmologii tady současného náboženství, protože tím jsou schopni mobilizovat nějakou podporu. Jo? Ale dejme tomu, kdyby ke stejnému vývoji došlo někdy k arabskému jaru a ke zhroucení a tak dále a k tomu, co následovalo někdy před 40 lety, tak tady žádný politický islám v podstatě nebyl. A možná by to byl nějaký basistický superstát fašistický, nebo v Libanonu byl vliv fašismu na falangisty a na syrskou sociálně národní stranu. Jo? Tak to by bylo taky vlastně, tam by klidně mohla proniknout nějaká jiná ideologie. Prostě tam jde jenom, jak je to zabarvený, jaké pojmy vlastně využiju a čím zmobilizuju nějakou podporu. A islám je v současnosti v kurzu, nebo radikální islám pro některé muslimy. A myslím si, že tady tito lidé by v jiné době by byli schopni přejít úplně na jinou stranu, jenom prostě, kdyby mohli dělat to, co můžou dělat. Takže si nemyslím vlastně, že by musela být podstata toho takzvaného islámského státu skutečně opravdu islámská, ale mohla by být v jiných dobách úplně jiná. Mně přijde, že to, co říkal pan Tomský, by se dobře hodilo na Al-Kaidu, ale že v případě islámského státu jakoby klás důraz na tu teologii, a že v případě islámského státu, který teda původně se vyvíjel z Al-Kaidy, se to někde během toho vývoje jakoby přehouplo ta míra. A ještě bych poznamenal nejenom, že tam jsou básisté, ale někteří ty bojovníci, tam byl, tuším, že i dvakrát, nebylo to jenom jednou medializovaný případ bojovníků z Británie, kdy se zhruba 20-letí muži rozhodli, že budou bojovat pro islámský stát a těsně před odletem si koupili Islam for Dummies, protože o tom jakoby nic nevěděli a pro ně to byla vyloženě jenom ta platforma a jako za těch pár dní si prostě z mého pohledu nemůžou k tomu náboženství vytvořit nějaký hlubší vztah, ale přesně, že pro ně se ten islámský stát stejně jako pro ty básisty potom už stal nějakou platformou, která neměla tu míru islámskosti nebo islámské problematiky takovou jako u té Al-Kaidy. Že prostě to jakoby se přehouplo do nějaké postmodernosti, nevím, přijde mi, že byť samozřejmě jsem mladý, ale že u Al-Kaidy se tak moc neřešilo po 11. září jako ta míra toho té islámskosti, protože tam to bylo jakoby jasné, prostě to se to vyvíjelo kontinuálně v rámci islámského radikalismu nějak, ale mi přijde, že ten islámský stát už jako vykračuje ven z té bubliny islámského radikalismu. Prosím, dotaz, poznámku. Já bych taky chtěl říct něco krátce, co třeba říkala slečna, ohledně, jestli to musí ten islámský stát jako o tom to mluvit, když to jako mluvíme o tom, jestli to je případ konkrétní, anebo jestli vůbec musí se mluvit, když mluví o terorismu, o náboženství. Já si myslím, že jako to musí, protože to se dělá jako jménem
moje víru osobně třeba. A já nevím, jako, jak se to dá vysvětlit, ale třeba já se jmenuji Husein, jo? A to může být, jako lidi se to pamatují občas král Husejnem, Saddam Husejnem, jako jakýkoliv ještě, jako mají s tím zkušenosti, jo? A občas, když my jsme třeba na hospodě, asi Anička to párkrát to viděla, když my se jako normálně pobavíme a už kolem 11, 12 hodin se zeptají náhodou, jak se jmenuju? Husein, říkám. A ta reakce je občas, to nevadí. Jo, že jako, my jsme přece lidi. Jo, jako, ale jenom ten nevadí, říká tolika věcí, že jako, sice seš jako druhý, seš ten ostatní, ale přesto nevadí. Jo, že jako nějaký chyba v tom, to jako, a, ano, jako, a seš fakt muslim a fakt nepiješ? Nepiju. A co děláš tady na hospodě? Jo, já mám kamarádi, tady rád se pobavím, jako, jo, ale jako, protože já jsem muslim a můj jméno, jako čas od času, ne, jako, to říkám čas od času, ale každý den se vyslovuje vedle terorismu. Jo, a já se bojím, jako dva věci, já mám jako dceru, manželka je Češka, Maruška, jo, já se bojím, že ona jednoho dne může zažít, co zažijou teďkom ty lidi ve Sýrii anebo v Iráku v tom na uvazovkách islamským státu. To strašně se bojím. Jo, že jako může se stát něco, že jako můj dcera jednoho dne může žít pod takovým jako strašlivým jako světě. Ale zároveň se bojím, že jako jednoho dne tady v krásným Českým republice, který už žiju 12 let, tady jsem studoval, tady jsem začal vydělávat peníze, že jako jednoho blbého dne, jestli mi ohrožuje do budoucnosti, že jako tady musím nosit nějaký půl měsíce. Jo? Že jako tohle oba dva strany, já jako tady, teďkom je na Facebooku 100 000 lidí, možná teďkom víc, přihlásil na to, nechceme islám v Česku. Některé věci, co oni vlastně jako podporují, já taky podporuji. Jestli oni myslí, že jako ten islámský stát je islám, tak já jsem taky proti tomu. Já takový islám taky nechci. Ani v České republice, ani ve světě, nikde. A kvůli tomu my teď musíme říct vlastně, jako kolik přibližně miliard lidí žijou tady v Čechách. Pardon, ve světě muslimové. Ale kolik milion, řekneme to, jako pan Kužvart nebo pan Čejka, jestli může říct, kolik jsou podporovateli ten islamský státu ve světě, jestli je v tom nějaký statistika? Já jenom k tomu řeknu, tam... Pardon. Ani ne 1%. To... Ale druhá věc je problém obecně na Blízkém východě a v severní Africe je problém s průzkumy veřejného mínění, protože tam nemáte reprezentativní vzorek. To možná to ano, to je pravda, že jako některý lidi ještě do toho jako podporujou. Jo, ale některý část toho lidi to podporujou, ale musí vyjadřit i muslimové, že jako ano, jsem muslim. Já fakt rád se modlím, věřím o nějaký Boha. Taky respektuju asi 99% můj kamarádi tady jako jsou jako nevěřící. Jako tady v Čechách je to tak jako, ale to taky jako možná to a vidí taky ten problém, že jako to je všeobecně v náboženství. Ale existují lidi a nemůžeme to všeobecně to brát dát všechno do jednoho koše, že jako jsou tyhle ti lidi. Kvůli tomu si myslím, že jako to musíme říct jako náboženství. A terorismus musí se dát jednu jako vedle toho a mluvit o tom, jestli to je fakt rovnat se někdy. Jo, děkuju, já se omlouvám si, jestli jsem mluvil moc. Můžu mluvit do toho, jo? No, já budu mít dvě poznámečky malinký. Budu mít dvě poznámky a pak budu mít dotaz jeden. Takže ta poznámka jednak bych chtěl tady k pánovi. To, že tady v Čechách žádný jako národnostní nebo náboženský čistky nebyly dosud,
neznamená, že tu nebudou. Jo, Prusko bylo 300 let státem s téměř vzornou náboženskou tolerancí. A jo, za Hohenzollernu. To bylo od 17. století. Není tam nějaká díra, do které bych měl mluvit? Jo. No tak od 17. století tam přijímali uprchlíky náboženský, třeba z Francie, Huguenoty, že jo. Židi tam utíkali do Pruska. Prostě byla to téměř jako vzorně tolerantní stát a najednou přišel Hitler a rázem bylo všechno jinak, jo. A to se může stát jako kdekoliv. Nikdy nebyl žádnej jako národnostní genocida ve Rwandě. A najednou před 5 lety byla, že jo. Čili to tu může být hned a jako pogrom na muslimy, to je raz, dva, tady bych typoval, jo, může být. Pak jsem se vyjádřit k tomu partizánskému hnutí a k tomu islámskému státu. Tak po druhé světové válce hlavní ideologie těch osvobozeneckých a i partizánských a gerilových hnutí i na středním východě byl jednak nacionalismus, tam je typická strana Bás, ale nejenom třeba hnutí svobodných důstojníků v Egyptě, který vlastně tam vládne dodnes, tak to byla taky nacionalistická organizace a dodnes oni vlastně jsou organizace, ta důstojnická kasta v tom Egyptě. A jednak marxismus. Třeba, jestli se pamatujete ještě na takzvaný černý září, který udělalo ten masakr na ty olympiádě, tak to byli marxisti. Jo, čili vedoucí ideologie těch osvobozeneckých hnutí a samozřejmě taky ty palestinské občanské války, že jo, mezi teda Palestinci a Židy. Tam ty organizace arabské byly buď nacionální nebo marxistický a sem tam bylo něco taky, ale třeba ta Arafatová organizace, ta nebyla muslimská, to až Hamás je muslimský. Můžu vás poprosit o tu otázečku? Bude, prosím vás. Děkuji. No, takže teprve vlastně v 80. letech došlo k tomu jednak v souvislosti s afgánskou válkou, že jo, a jednak v souvislosti s islámskou revolucí v Iránu, došlo k tomu, že začal frčet i v tom politickém a i v tom partizánském hnutí a teroristickém hnutí islám. A od té doby teda má vedoucí úlohu, takže v podstatě nejdřív bylo to osvobozenecký a partizánský a teroristický hnutí atentáty a pak teprve se postupně přibírali ty různé ideologie, jak se hodili. Ten islám prostě jenom je šikovnější než ten marxismus, zřejmě, jako proto, jo? A nebo nacionalismus. No a teďka tu budu mít ten dotaz, prosím vás, souhlasíte se mnou? Já osobně tady se k tomu nebudu vyjadřovat. Nicméně chcete všechny tři panelisty? Krátce. Tak já vás asi možná poprosím jedním slovem, stačí. Zaznělo toho mnoho, takže říct ano by bylo poněkud nezodpovědné. Ale jako v zásadě díky za tohle dokreslení těch souvislostí, které jakoby, jako, ačkoliv o nich novináři tolik nemluví, tak jsou dost podstatným rozměrem toho, co je vlastně v současné době jaksi v nepořádku v této části světa. Jo? To v tomhle smyslu díky za tohle doplnění velmi důležitého kontextu. Jenom krátká poznámka k tomu, ono se to dobře vidí, tady to využívání různých ideologií na Blízkém východě v případě toho, jak je pojmenováván konflikt Izrael-Palestina, jestli je to izraelsko-palestinský nebo židovsko-arabský, židovsko-muslimský a
Takže jenom tím chci říct, že na Blízkém východě často etnicita a nějaká ideologická identita se překrývají a zároveň ta ideologie je používána jakožto nástroj pro etnický nebo kmenový konflikt v míře, která ve světě nebývá tak obvyklá a vlastně proto je to tak jakoby flexibilní, že v průběhu prostě času jedna ideologie střídá druhou, ale konflikt a bojící strany zůstávají stejné. K tomu není co dodat v podstatě. Trochu jsme to tady nakousli i předtím, vy jste to v podstatě znovu zdůraznil. Je to tak. Já bych jenom připomínku týkající se hlediska. Co to je za osobnost, která inklinuje k terorismu a jaké jsou podmínky? To je z hlediska, buď to můžeme brát z hlediska sociologického, anebo biosociologického. U toho radikálního osobnosti, u té teroristické osobnosti, jsou určitě jedinci, kteří bojují, jak to tady zaznělo, otázka dobra a zla z hlediska vesmírného nějakého pojetí a lidi to tak zpracují, ale jsou ochotní obětovat se za tuto ideu. A pak jsou tam, a já jenom naznačuju tu variabilitu, která je obrovská u tohohle, a pak jsou to jedinci, kteří inklinují k určitý agresivitě a mají příležitost se v této fázi a v této skupině odreagovat svoji motivaci, která je do určitý míry vrozená. A to jenom naznačuju tu variabilitu u té osobnosti, která je u toho teroristy. A pak jsou tady podmínky, které vedou k tomu terorismu. A ty podmínky jsou nejenom náboženský, ale my známe terorismus v řadě jiných situací, z řadě jiných hnutí, a to tady už taky zaznělo, že to byli marxisti, kteří udělali nějaký teroristický čin, čili je to v rámci určité idei. A je to vlastně potom nějaká reakce na něco, co ta společnost, co ta skupina chápe jako určitý bezpráví, jako boj za nějakou novou ideu, a jsou ochotní se tomu věnovat. Já to jenom naznačil tady, ale to je jenom moje připomínka stručná. Děkuji moc krát. Děkujeme. Ano. Já bych připojil, děkuji za tohle doplnění, jenom další pozvání k četbě. Před několika lety vyšla v češtině knížka z překladu z němčiny Günter Hohle Fanatismus s podtitulem Sklon k extrému a jeho psychologické kořeny. A v podstatě je to pokus právě o to hledisko individuální dispozice toho jednotlivého člověka. Tentokrát ne jaksi sociologicky tematizováno jako záležitost pospolitosti, ale psychologie a ohledávání teda sklonu k extrému a jeho psychologických kořenů velmi v podobném duchu, jak jste naznačil. Günter Hohle. Konec. Já jsem přišel o chvíli později, tak nevím, jestli už to tady zaznělo, co se týče financování ISIS. Kdo to financuje geopoliticky, jaké cíle si klade? A zda jde z mezinárodního hlediska použít nějaký nástroj omezování nebo nějaké sankce nebo embargo těchto finančních proudů. Děkujeme. Děkuji. Tak ono to ode mě v krátkosti zaznělo, financování Islámského státu jsou ropné produkty, byť tím bombardováním se ta infrastruktura podle toho, co říká Washington, další otázku je, nakolik je to realita, ta kapacita těžební a na distribuci se snížila o zhruba 75%, ale většina financování byly právě ropné produkty a jejich pašování a potom jsou různé doplňkové zdroje financování, jednak nelegální vykopávky, prodej orgánů, rabování, vybírání jakéhosi mýtného třeba pro dopravu, že ty kamiony pustí dál, nejrůznější typy výkupného, vydírání. A na počátku, a teď zase opět se to trošku vrací potom, zahraniční finanční podpora například od jednotlivců bohatých ze zemí Perského zálivu, ale vlastně než zahájila ta koalice letecké útoky, tak byl Islámský stát schopný v zásadě samofinancování a byly to primárně právě ty ropné produkty. A z hlediska ještě těch cílů, jenom prostě jsou totalitní.
být tam, kde někdy chalífát byl, nebo kde jsou dnes muslimové, kde někdy byli muslimové. Prostě tam se nedá jako najít nějakou jasnou hranici, protože ta ideologie je revoluční, expanzionistická. Nedá se to takhle nějak jakoby určit, že by islámský stát zůstal v Sýrii a Iráku, on půjde tam, až tam, kam se mu to umožní. Teď zaznělo skoro všechno, jenom bych to doplnil. Ještě tam bylo, že to byla i kriminální činnost, vyloupení třeba bank, tam byla nějaká, nevím, kde to bylo, asi v Mosulu vyloupili nějaký veliký banky a tam přímo je třeba zlatý rezervy a tak dále. Pak se objevil dokonce ten projekt, že budou mít vlastní měnu, přímo zlatý a stříbrný mince, což dokonce se objevilo, jak to bude vypadat a tak dále. Myslím, že ale to vůbec nějak nebylo uskutečněno, ale určitě mají řadu prostředků i tady z té kriminální činnosti vyloženě. Děkuji, jmenuji se Vladimír Sáňka. Jenom k tomu, co tady zaznělo úplně nakonec, už to, jakým způsobem vlastně ten takzvaný, a děkuji panu doktoru Čajkovi, že používal to slovo takzvaný islámský stát, získává ty prostředky, kriminální činnosti a tak dále, což je už toto například v rozporu s islámem. Ale vrátil bych se k tomu, jak tady někdo řekl, pokud by nebylo islámu, nebylo by islámského státu, mně to připadá jako velmi velké zjednodušení. Něco podobného, kdybychom řekli, že nebýt křesťanství, nebylo by křižáckých válek, nebo nebylo by terorismu v severním Irsku, nebo kdyby nebylo buddhismu, nedocházelo by k masakrování muslimů v Barmě a tak dále. V každé skupině, takhle velké skupině lidí se najde ten radikalismus, extremismus, potažmo terorismus a také i v ateismu. Že jo? Takže je to, jak tady zaznělo, patologie, tak bych se na to díval. A ještě teda bych nějakou otázku taky. Tady nezaznělo, že ten, nebo podle mého názoru, ten takzvaný islámský stát je determinován mnohem více než náboženstvím, tak těmi podmínkami nebo časem, místem, vývojem v té oblasti, to jako si myslím, že nesmíme na to zapomínat, protože jaká je situace v Iráku za posledních 10 let, jaká je situace v Sýrii za poslední 4 roky, to je zabíjení, vraždění, uprchlíci, útlak, utrpení nesmírné a v takových podmínkách se prostě zrodí takováhle patologie a na to nesmíme zapomínat, že to není jenom o náboženství, ale to je prostě výsledek nějakého vývoje v nějaké společnosti, podle mého názoru, jestli teda na to budete reagovat, budu rád, ale zaznělo tady, že třeba v těch řadách toho ISILu bojují bývalí basisté, což je vlastně taková nacionalistická bíla v Iráku, nebo spoustu propuštěných vězňů, jak syrský režim propustil, otevřel vězení, to z těchto řad se také rekrutují mimo jiné teda ti fanatici. Děkuji. Já jenom jednou větou zacituju profesora Pavla Baršu, známého některým z nás, který v souvislosti teda s situací, která předcházela vzniku a působení islámského státu, mluví o tedy tom islamistickém džihadismu, jak to je zase velká terminologie, ale že se domnívá, že adekvátní perspektiva, která mnohé teda osvětlí, je dívat se na to jako na, a teďka cituju, patologický nádor bující z postkoloniální beznaděje. To je pěkná formulace, ne? Tak se jsem si ji zapamatoval. Patologický nádor bující z postkoloniální beznaděje. Je to jistě trochu složitější a asi by to trvalo dlouho to celé rozebrat, ale myslím si, že to je jakoby vlastně docela důležité připomenutí těch jaksi rozvrtaných a katastrofálních poměrů, zdaleka nejenom kondice a povahy náboženské víry v téhle lokalitě, ale mnoha dalších dějinných souvislostí. Ještě jedna taková technická věc, ale tam opravdu byla obrovská chyba té Bushovy administrativy. Pokud se skutečně odhodlala v roce 2003 k tomu svržení Saddáma Husajna, tak ta akce byla velice špatně připravena, bylo na ní velice málo vojáků. A ta administrativa udělala i třeba ten guvernér Brenner a tak dále, jsou zodpovědní skutečně za věci, které se vůbec neměly stát. Jo. Tam bylo prostě v Iráku prostě nastala anarchie.
byly rozpuštěny vlastně státní struktury, právě strana Bas, strana, a to byly hlavně sunité, ten systém v Iráku byl právě nastavený tehdy, přestože sunité byly menšina, už od Angličanů, v podstatě byly v podstatě jako vládnoucí třídou, nebo vládnoucím etnikem. A to se prostě jako kdyby najednou zhroutilo a byl tady jako kdyby obrovský potenciál, obrovské skupiny nespokojené, která se vlastně najednou ocitla úplně mimo, ale na druhou stranu měli k dispozici zbraně, byla tam anarchie. A toto prostě Američané nezvládli a bohužel tohle je jako kdyby obrovská, ne samozřejmě asi úmyslná chyba, není to rozhodně žádná konspirace, si nemyslím, ale je to prostě ledabilost té administrativy a měli by si to v podstatě jako kdyby přiznat. Možná víte, v knížce Bůh se vrací, která je taky velmi dobrým čtivem, tak je mimo jiné zmínka o tom, že v souvislosti teda s tím americkým, jaksi s tou americkou snahou teda pořešit tu situaci v Iráku, vyšlo najevo, že někteří z nejdůležitějších hráčů, kteří to uskutečňovali, ve skutečnosti nevěděli, jaký je rozdíl mezi šíjou a sunou. Oni vůbec netušili úplně nejelementárnější záležitosti týkající se teda těch kulturních a náboženských reálí v tom regionu. To je teda jenom smutná ilustrace toho, co bylo řečeno. Já dostávám pokyn, že bychom měli končit, abychom stihli se ještě po náročné debatě občerstvit. Já vás poprosím, pokud máte někdo dotazy například na přednášející, tak určitě neváhejte, pokud neutečou, pokud s námi zůstanou, tak určitě můžeme debatovat ještě několik málo minut vzadu. Takže já bych se s vámi velmi ráda rozloučila a doufám, že příště přijdete opět v hojném počtu a budeme dále debatovat. Moc vám děkujeme, nashledanou.